Kačenko, víš, na jakou školu chodím? Co studuju? Nevím. Ale... Napojí na paní doktorku. No. A jak se jmenuje? Víš, jak se jmenuje? Psi? Psycho. Ano. Taky bys chtěla dělat takovouhle školu? Jo, bavilo mi to co. Kačenko, povídej si se mnou. Já nemůžu. Kačko. Nikdy tak mě neopravuj. Kačko. No tak kaký. Když bude nějaký čas, tak možná jo.